Jak žije Vysočina? Sbírky se v galeriích a muzeích na Vysočině rozrostou o nové exponáty. Náš kraj jejich nákup podpoří částkou zhruba 1,2 milionu korun. Jak pro Hitrádio Vysočina prozradil hejtman Vítězslav Šrek, jde o finanční prostředky, které sbírky obohatí. Naše krajská muzea a galerie samozřejmě dostávají každý rok příspěvek na činnost. Letos je to zhruba 94 milionů korun. To jsou ale ty provozní peníze, byť samozřejmě některé ty organizace z nich mohou část těch peněz použít prostřednictvím svých fondů investičních na nákup, ale toto jsou speciální peníze na ty mimořádné nákupy těch exponátů a jsou to vlastně vždycky prostředky, které mohou obohatit jejich sbírky. Některé organizace ale dokáží obohatit své sbírky také díky dárcům dědictví nebo různým archeologickým nálezům. A samozřejmě některá naše muzea a galerie disponují i exponáty, které jsou zapůjčeny z různých soukromých sbírek, anebo třeba i z jiných organizací, z jiných muzeí, protože ne všichni mají zájem exponát prodat, ale někteří zkrátka si je chtějí ponechat, ale mají zájem na tom, aby se vystavoval a tím pádem vlastně ten užitek a ten prospěch má celá společnost. Mimořádná podpora ze strany kraje umožní získat ojedinělá a umělecky cená díla, která výrazně zhodnotí sbírky a nepochybně přilákají pozornost návštěvníků. Jde například o krásné i oceněné skleněné plastiky od mistra Petra Hory, pořizované muzeem Vysočiny Havlíčkův Brod. To jsou tavené plastiky, které už náš region reprezentovaly už třeba na světové výstavě Expo v Miláně v roce 2015. Galerie výtvarného umění v Havlíčkově Brodě tak chce rozšířit sbírku o dílo mistra Jana Exnera, což jsou monumentální malby a tavené plastiky tohoto známého umělce. Muzeum Vysočina Jihlava chce pořídit třeba dřevěný betlém z Telska a samozřejmě hrad Kámen, kde se nám rozšiřuje ta naše expozice prostřednictvím Muzea Vysočiny Stelhřimov, tak tam chtějí koupit další historický motocykl. Na ten se kraj snaží získat i další peníze z Ministerstva kultury. Kraj podporuje nákup takzvaných akvizic od roku 2016. No a za tuto dobu byly pořízené sbírkové unikáty za téměř 8 milionů korun. We'll be right back.